Svobodné rádio uvádí nekorektní fejetony Ivana Votavy. Zákaz vycházení Od středeční půlnoci začala platit další opatření, která nepochybně zamezí šíření koronaviru. Začal platit zákaz vycházení po deváté večerní a obchody mají zavírat o osmé. Ale jsme v Čechách, výjimek je tolik, že se zase až tak moc neděje. Lidi nebudou chodit chlastat do hospody a udělají si ji doma. A ti nejodpovědnější odjedou na dovolenou do ciziny, třeba do Chorvatska nebo do Tunisu, když už do Egypta nesmí. Tam zcela jistě tu globální nemoc nechytnou a tím pádem ji po návratu nebudou u nás rozšiřovat, stejně jako tomu bylo v létě po návratu z cest k moři a předtím z alpských ledovců. Ten zákaz nočního vycházení je celkem logický. Jak nás dobře informované a nikdy nelhoucí globální elity informují, ten virus je z netopíra nebo z luskouna, což je také noční tvor. V noci čilí, ve dne chrápe. Stejně jako koronavirus. Jedna z konspiračních teorií praví, že tenhle zákaz nočního vycházení má zvednout křivku porodnosti, aby nebylo třeba dovážet k záchraně vymírající české populace doktory a inženýry z středozemního moře. Jenže to by k tomu museli vypnout českou televizi, protože když zahlédnete její program jen koutkem oka, tak máte na mnoho hodin po náladě a je obecně známé, že s mizernou náladou se manželské, ale i mimo manželské a mezimanželské po případě single versus singlová povinnosti plní velice nesnadno. Ono vlastně s tím souvisí i to nové krásné slovo lockdown. Slyšíte, jak to krásně melodicky zní? Ta čeština je nesmírně chudá, čímž to pádem potřebuje také obohatit. Po germanismech, anglicizmy. A kdyby náhodou někdo nevěděl, co to znamená, tak lok je zámek a down je dole. To znamená, že dole je zamčeno. Zakazuje se tím všem občanům jakýkoliv fyzický kontakt od pasu dolů. Toto opatření lze považovat za krok v boji s nadměrnou porodností. Jakmile dosáhneme poměrného čísla v porodnosti 0,8, bude lockdown zrušen a vyhlášen open Případná další opatření se budou řídit podle počtu pozitivně testovaných na graviditu. Ovšem je třeba si uvědomit, že vše, co je v poslední době nařizováno, je chaotické a mnohdy jde proti sobě. Zákaz nočního vycházení a uzamčení spotku je typický český oxymoron. Povídal známý, že si právě otevřel psí půjčovnu s cenami mírnými, protože v paneláku, kde bydlí, mu sousedí málem uštvali hafana, nepsi ho půjčovali, a ten chudák musel večer třináctkrát ven. A těch pětset metrů od bydliště? To jsem zvědav, jak to bude dělat v Praze ta otravná náplava, když jeden je ze Slavičína, druhý z Jablonce nad Nisou a ti další bůh ví odkud. Za jedno jsem jim ale vděčný. Vrátil jsem se do dětství, neb v té době jsem musel být doma do osmi a zarachaj jsem měl každou chvíli. Je nutné konstatovat, že zákaz nočního vycházení má svou logiku. Bylo nutné jej vyhlásit proto, aby zase nějaký šikula s foťákem někde v noci nevyfotil vládní činitele, nebo proto, abychom byli ochráněni pohledu na americké vojenské zachránce, které jsem pozvala naše vládní trojkoalice, a kteří, možná s hadrem na hubě, tu s pravděpodobností hraničící s jistotou začnou budovat vojenskou základnu. A že je nemáme vidět? No to je proto, že jsme národ nevděčný, který má furt nějaké keci vůči svým ochráncům a později zachráncům. Stačí se podívat do dějin. Kdo si položil otázku, kdože ten zákaz vycházení bude kontrolovat? Jestli prý budou po ulicích také jezdit vojenská auta z kulomety na střeše, jako tomu bylo ve 2.40. Jak se tak hloupě může ptát? Co pak neví, že už žádnou armádu nemáme a těch pár žoldáků, které platíme, už drahnou dobu někde v Africe hájí francouzské zájmy? Chaos je znakem současného stavu v této zemi a to v takovém rozsahu, že pokud bude tato vláda ještě pár měsíců úřadovat, tak to po nich nikdo nedá dohromady. Ani míra kalousek. A klidně si mě kritizujte. PS. Po uzávěrce došla zpráva, že v prachovských skalách zemřel na covid horolezec, který spadl z jedné z věží. Odborná vládní komise konstatovala, že jistící úchyt uvolnil koronavirus.